Františku, až se tak dvakrát spadni, vole! Franto, ještě dvakrát spadni. Už ne. Jo. Už ne. Jo. Já už nemůžu. Ty vole, teď to je jenom polouce na ježděničko. Jdi do prdele. Ty už to moc nezvládneš, viď, ty vole, ve svým věku. Důchodce to víš. Teď jsem mladý, ty vole, ten jezdí.